Pojďme se ještě zopakovat jednu velice důležitou věc, možná vás to už napadlo. Jde o to, že my si tady v index ZML uděláme, dejme tomu, tři odstavce. Já si ty odstavce naplním i nějakým molorem ipsum. Tak, budu nám stačit asi tři, to je v pohodě. Takže tak já si ke každému odstavci, aby neměl úplně, aby ona asi nemá stejný lojem psům, ne koukám. Dobrý. Jo, vypadá to, že se po každým vložil trochu, vložil trochu jiný text. Super. Takže máme takhle vložené tři odstavce a teďko no, my jsme si říkali, že my ty odstavce můžeme pomocí JavaScriptu vybrat. Tak já dám takhle let paragraphs. Zase mohli bychom tady teoreticky psát konstantu, protože pokud předpokládáme, že budou na stránce jenom ty tři odstavce, tak se to měnit nebude žádným způsobem. Ale já nechám let, let paragraphs. A teď bychom napsali dokument, query, a protože jich je víc, tak musí dát query selector all. Protože chceme vybrat všechny. No a teď vybereme po. No a teď, když to vypíšeme, tak asi nic překvapivého, uvidíme note list, něco jako v pole a to má v sobě tři odstavce. No a víte, tady máme i text a tak dále, a tak dále. Takže má to v sobě prostě tři odstavce, je to něco jako pole. No a se si možná spomínáte, že pole nemusíme vypisovat jenom tak, že tadyhle budeme dávat takhle paragrafs. 0 a vypíšeme prostě nějaký první odstavec, No, což je tam nahoře, jak vidíte, jak svítí, takže tenhle. Ale my to tak můžeme vypisovat cyklem, respektive for eachem. Takže klidně si teď, jestli chcete, sami zkuste vypsat všech těch pět paragrafů sem do konzole pomocí cyklu for each. Já se do toho, když tak takhle pustím rovnou, vy si tak zkuste sami, o doufám, že už jste zkusili sami, teď se díváte, jak se to dělá, tak, paragraphs, to je, tam máme vlastně uložené ty tři odstavce, dáme na to for each a for each tady napíšeme function a teď jde o to, že každý ten paragraf se uloží do nějaké proměny, kterou si vymyslíme, já napíšu třeba one paragraph jako jeden paragraf a můžete si tam napsat zase cokoliv, co chcete, to už jsme si vysvětlovali u foriče. No a teď jde jenom o to, co s tím uděláte, takže já si dám konzol log Paragraf, no teda, pardon, one paragraf tam musí být. No a vypíšou se mi ty tři ostavce úplně zvlášť. Pokud bych chtěl jenom text, tak napíšu text content. No a víte, vypsali se mi textiky a můžu je klidně jakýmkoliv způsobem měnit. Klidně si tady teď no, můžu napsat, já nevím, že každý ten paragraf, já nevím, text content vyměň za za hvězdičky, a on každý ten paragraf vymění za hvězdičky. no takže myslím si, že e, asi nic úplně složitýho jenom chci, chci, aby se nám ty věci spojovaly dohromady, že celý ten for each a všechny tady proměny a ty tak dále e, cykly a podmínky e, budeme pořád neustále používat, protože to je ten základ, který prostě jsme potřebovali pro to, aby jsme mohli tvořit už něco, něco pokročilejšího. Takže umíme vzít v odstavce, vytvořit si takzvaný note list, ono to vytvoří, nebo my, dejme tomu, budeme to říkat tím pole, No a to pole foričem projedem, vždycky do toho one paragraf se uloží první, udělá se s tím tohle, pak druhý, udělá se s tím tohle, třetí, udělá se s tím tohle. One je tedy volitelný, Vypisali jsme do konzole, vypsali jsme tam i textík, ten to známe z předchozích videí a můžeme je klidně něčím nahradit. A tohle je to nahrazení smažu, protože to tady asi nemá žádný velký význam. Ale víte, že se krásně dokážeme dostat k tomu textu a můžeme ten text třeba něčím nahradit, pak ho můžeme i upravovat a tak dále. Takže tohle je for each, takže to bylo spíš jen tak pro zopakování a ucelení znalostí.